Proč si mě fotíš v plavkách, ty kosy na wellness? Zastr si do p***e telefon, vole, područník a vole, vůbec ho nevytahuj, ty k***o. Co si myslíš, more, že já zapomínám? Možná trošku. Kdybych tam, more, šla v prostěradle nahá a vysekala si prostěradlo, vole, a šla do jezírka, tak to mě blízkne taky a budu tam jako celá nahá. Já tu Borku prostě znám a mám s ní nějakou historii, sice jako úplně, vole, nepodstatnou, ale chápeš? No jo, já jsem si myslel, že už bude klid, že vlastně Deniska nešíří nikde žádnou negativitu, že vlastně Deniska teďkon šíří akorát jenom buďte všichni dobrý, mějte se všichni rádi, já mám svého přítele, neotravujte mě. No jo, co se nám tady zase nestalo, máme tady zase menší nešvar a to je to, že se tady hrotí s nějakou svojí sledující, protože Deniska byla na wellnessu a samozřejmě jí tam někdo vyfotil, to je její sledující a postla její fotku v plavkách někam na facebookovou skupinu. Přiznám se, nenašel jsem tu fotku. Je to vcelku jedno, ale nebudeme na ní zlí jenom za to, že je šugrbuřtík, OK. Já jsem taky tlustej, takže jo, nebylo by mi to příjemný. Ale kámo, jak ona se do ní obula, to fakt není v pořádku. Samozřejmě, dámy a pánové, budu ještě velmi moc rád, pokud mi se modíte od Virusáka. Samozřejmě, pokud se vám má tvorba líbí. Prostě se Simonou na wellness do piče. A já od takových 12 let nechci chodit normálně na veřejné koupaliště, bo prostě mě lidi znají a prostě já nechci, aby se mě do někdo fotil. A teďka konečně si najdu prostě fake wellness, kam jsem tam zajedu, víš co. A d***ka si mě vyfotil. Tady ještě nevěděla v té době, když dělala tady to vyjádření, že to byla nějaká ta její známá, OK, kterou vlastně zná. Tady prostě automaticky hned, že někdo postne její fotku, což je jen vlastně absolutně normální. Co si vůbec myslíš, Deniso? Teď to je jasný, že prostě kamkoliv půjdeš, třeba i na to koupaliště, na wellness kamkoliv a budeš v plavkách, samozřejmě je nám to jasný, nebudeš vypadat ideálně. Tak co si myslíš, že tě tam třeba jako nikdo nebude fotit, že se tě nikdo nebude všímat? Seš známá osobnost na internetu, strašně moc známá, takže je to úplně jasný, že prostě jsou tady takový lidi, kteří prostě tě chtějí trošičku pomluvit, urazit, který prostě chtějí dát světu vědět, jaká to opravdu seš, nebo prostě při čem tě přichytí. Nicméně nazvat někoho, to mi přijde jakože moc. Potí, more, v plavkách, jak jdeme, vole, pro drink a pousne to, že na infudrbárnu. Proč si mě fotíš v plavkách, ty kosy na wellness? Zastr si do telefon, vole, područník a vole, vůbec ho nevytahuj, ty k***o. Já bych chtěl, ne, vlastně nechtěl bych asi to vědět, to je jedno. Já absolutně nechápu, jako kdybych tam, more, šla v prostěradle nahá a vysekala si prostěradlo, vole, a šla do jezírka, tak ta mě blízkne taky a budu tam jako celá nahá. Si píš, že bys tam nebo byla. Jako, že já p***o schválně nepomusu, že někde jsme, more, just to give us some privacy a děka si nás tam vyfotí v plavkách, aby zdechla, k***o. Tohle to mi přijde ale velmi hloupý, protože od někoho, jako je zase Sugar Danny, tak si myslím, že tohle to by v životě nemělo z jejich úst samozřejmě vyznít, ale bohužel my všichni víme, jaká Denisa je, je to prostě horká hlava a ona si přece nenechá nic líbit a když prostě ona nemá žádný argumenty, tak akorát jediný, co umí bejt, tak je to, že je sprostá. To už jsme si jako samozřejmě všimli. Všimli jsme si to, že prostě ten stres ona strašně špatně jakoby snáší, protože samozřejmě má nějaký mentální poruchy, že o to my víme. Podle mýho, souhlasím, nejsem doktor, nejsem absolutně vůbec žádný. Ani lékař, psycholog, psychiatr, nic. Ale podle mýho to nefunguje, ta její léčba tak, jak by měla. Nevím nic, jenom prostě, jo, prosím, nebyte mě, jenom prostě můj názor. Tohle to není jakoby normálně zvládnutá situace. Já chápu, že je naštvaná z toho, že tam prostě je její fotka v plavkách. Kámo, je to prostě jenom kvůli tomu, že seš influencerka, známa. Lidi prostě tě budou řešit. A já si myslím, že jako to víš, když to víš přece, a jdeš kamkoliv, tak víš, že prostě tě znají. Takže tady akorát zase se snažíš jenom hrát ublíženou, jasně. Teďko nedávno tady samozřejmě byla kauza Clash of the Stars a Samir, který vlastně přál někomu smrt. Myslíš si jako, že je to vhodný někomu přát smrt? Za mě je to absolutně trapný, ponižující a ukazuješ akorát tady jenom svoji prostě nedostatečné IQ. Omlouvám se, ale tohle to se fakt vážně nedělá. Nasralo do p***y, prostě co si fotíš cizí lidi, vole, ještě v plavkách. Jo, nesedí tady hlas na pusu, je to chyba u ní, já jsem na to koukal, když jsem se natáčel tady ten Instagram, teda co, ne, nikdo mi ho poslal, ne, to je jedno. A prostě má to akorát asi nevím, natáčela to, já nevím, asi na nějakou Nokia 3310, asi nebo já fakt nevím. Tak jako víš co, vole, co se snažíš, more, dokázat tomu světu, že jsou tlustá, my to všichni víme, píč. Můžeš otevřít můj YouTube kanál, pustit si, vole, hol, plavek. Jako, co si myslíš, že mě expozuješ, že jsem tlustá i v reálu, že nejsem tlustá jenom na videu, nebo jako Borka k tomu napsala, že zkažená dovolená. Čím, že jsem prošla kolem tebe, ty děl...
jako špinavá. Tady to trošičku fakt jako hodně přehnala. Jako Deniso, vem si, že třeba dejme tomu 50% svého publika, třeba dejme tomu, že máš mladé slečny, který třeba na tebe koukají rádi 13, 14, 12, 15 prostě holky, slečny a potom akorát si říkají, ty vole, ona má pravdu, já se budu chovat úplně stejně. To je ten největší problém, že prostě proto je to influencerka, protože ona ovlivňuje strašný kvanta lidí, což si všichni víme, že Denisa, jo, tak jako proč se takhle chová. Já chápu, že to není dětský content, ale vemte si, kolik mladýho publika jí musí sledovat. Prostě je raketa. Já jsem si vždycky myslel, že když budu dělat reakce, budu streamovat, budu trošičku někde na očích, tak jsem si vždycky jako říkal, hele, musí mít trošičku příkladem a hlavně musím vždycky ukázat samotného sebe, jo? Protože lidi nemají rádi, když se lidi přetvařují. A prostě když já budu říkat lidem svoje myšlenky, takový samozřejmě, jaký já jsem, a budu to lidem předávat a v mých očích to bude jako dobře, tak jsem prostě vyhrál. Ale tady přesně Denisa dělá absolutně to, že ukazuje přesně, jaká ona je, ale bohužel tohle to není slučitelný prostě s komunitou nebo prostě s lidma. Jenom kvůli tomu, že jí někdo vyfotí a dá to na Facebook třeba nebo do nějaký drbárny. Jenom kvůli tomu, že to napíše zkažená dovolená, tak jí tady pře to nejhorší. Uráží tady, že je to děvka. Takhle, Denisko, takhle opravdu ne. Naše dneska Simoně říkala, jak je to úplně husté, že prostě je tam víc tlustých lidí, že nejsou jediná tlustá, protože prostě, vole, chápeš? Akorát já si troufám říct, že tady není problém v tom, jestli někdo obezní nebo ne, což samozřejmě obezita je špatná a vím to i na sobě, protože jsem tlustej. Tady je to přesně ale o tom jenom, že prostě to seš ty a ne, že jsi prostě obezní. Ona to tam jenom poslala z toho důvodu, že prostě ti chtěla ublížit z nějakého důvodu, který samozřejmě objevíme za chvíli. Jako vole fat bitch be insecure sometimes a prostě vole, nechceš to jít vole do společnosti. A ona tady akorát zase jenom řeší to, že prostě je obezní. Kámo, snaží se to prostě uhrát na city, jo, si řekněme. Kde jsi jediná obezní? Z ní more. A úplně tam jsem a dívám se na ty špekounky a jsem jako hustý, hustý, nejsem jediná, dobré. No ne, lovatí lidi, co mají peníze na to tam zajet, mají aj love na to se napapat, dobře, a vypapat si ty, vole, pupíky. Ale prostě, že zkažena dovolená, čím, že jsou tlustá, bo tam bylo 400 dalších špekounů, tak čím jsem ti tu dovolenou zkazila, jako ty ku... Aneto, sama máš pracku jak grznár, tak mě nech na pokoji. Co toto je jako za fat on fat fight? Opravdu jak dvě malý holky na pískovišti. Já. Vyspělé holky, ano. Hlavně teda Deniska, ta to tady ukázala velmi nádherně. Ne, ty to nabírá úplně jiného směru, protože já tu Borku znám. Jestli a je to tady. Ksicht a já já ji od někud znám. No jasně, cheap copycat version of me, bitch. I know you. Co si myslíš, more? Že já zapomínám? Možná trošku. Si myslíš, že já zapomínám, more? Možná trošku. Prostě se pohřbala ještě sama. Tahle ta Borka reálně mi třeba poslední 3 roky píše furt nějaký jakože faninkovský zprávy, ale v roce 2021 mě chtěl borec, kterého chtěla ona. Ne. Ano. Takže ona potom mě pomlouvala v nějakých skupinách na Snapchatu. A pak mi psala o tom borcovi, že je to hajzl, ať mu nevěřím, že je fetfobní. Takže počkej, ty hrotíš borce to, že je fetfobní, ale postuješ moji fotku do skupiny, když mi poslední 3 roky píšeš fangirl zprávy. Mezi tím, co jsi sama tlustá. Bro, doslova, ta Borka, někde se mi potkala, nevím, jestli to bylo Sugar Bombex nebo ještě Sugar Party, ale vím, že jsme se někde, fakt nevím kde, ale někde jsme se spolu fotili. Jsi říkal, že nezapomínáš, ne, Denisko, přece. A já vím, že jsem ji vůbec nepoznala, protože já jakoby lidi, co mi píšou a tak, zapamatuju si, když prostě mi píšeš, že vole nějaký chlap jako vole, prostě zapamatuju si tě. A vím, že jsme se někde fotili a já jsem nevěděla, že to je ona. A ona nebo někdo mi tu fotku potom poslal. To mi došlo, že je ona, bo si na těch fotkách tak strašně vole, nevím, jestli upravuje nebo špulí držku, že ju v reálu nešlo poznat, že jsem to viděla až na té fotce potom. Že ty p***a, já jsem potkala tuhle Borku a byla vedle mě vole 3x větší než já, more. Tady je ten problém, ale že asi nejspíš, ale tam není problém ta obezita. Tady je problém, že prostě ona tě nemá ráda, což nechápu, že ona potom ti píše tady 3 roky, jakože jseš nejlepší youtuberka, jo, ještě další video, toč, prosím. A tady prostě akorát jenom akorát Denisa si to vzala na sebe, že je prostě obézní, no, tak jako tady aspoň vidíte, že prostě tady, co ona vždycky říkala, že body positivity plus size je vlastně naprosto v pořádku. Tady vidíte, že asi trošičku ne. A koukám, že jí to docela jako dochází, no, jo. Denisko, jak já říkám v mých videích, každý je strůjce svého štěstí. Zajímavé. Že jsem si tě dneska nevšimla. Asi protože nevypadáš jak svoje fotky.
Ne, prostě víte co, já se to nesnažím, vole, dragovat a natahovat, ale prostě... Ale prostě to kdyby to byla nějaká random borka, tak udělám ty první tři storyčka, ale the way, že já ji znám. Já tu borku prostě znám a mám s ní nějakou historii, sice jako úplně, vole, nepodstatnou, ale chápeš? Influ. History. Jestli si mě fotíš ve wellness a přidáváš to někam do skupiny, během toho, co mi poslední tři roky jak šílenec vypisuješ, jak mě miluješ, more, a pak se mnou chceš tady tahat do nějakého, vole, 18letého blbečka, more. Girl, it's the insecurities projecting themselves. Seek God. Máme tady samozřejmě hudbu, takže to bude bez hudby, ale vidíme tady vlastně jejího přítele, který jí přinesl kytičku a má tam u toho 5 srdíček. Krásná práce, já jí samozřejmě přeju plnohodnotný vztah, ať se má dobře, protože ten vztah samozřejmě v určitý míře strašně velmi dobře prospěje její psychice. Nicméně, co nám tady zase akorát předvedla, jak bouchla úplně totálně zbytečně, nám to tady všem hraje do karet. Nicméně přidala ještě teď nějakou novou fotku, mi vyskočilo na mobilu a má tady u toho ještě napsaný: můj chlap mi přinesl kytičku a je oranžová, protože jsem in my orange era. Dobře, kdyby tady bylo jenom tohleto s tou kytkou, ten její přítel, jasně, je to v pořádku. Nicméně, Denise nám tady zase ukázala kousek sebe. Denise nám tady ukázala, že vlastně už nešíří negativitu, že je vlastně nejvíc pozitivní. Myslím si, že jí to zase nevyšlo a upřímně, absolutně se mi to nelíbí z roli influencerky, protože tohle to slýchat veřejně, když si to všichni lidi můžou natočit, vyscreenshotovat, natočit reakci a nezmizí to nikdy z toho internetu. Nechtěl bych, abych takhle já byl spojován na internetu tím, že někomu přeju jenom to nejhorší. Stejně tak jako Samir teďkon, stejně tak jako Denisa. Nicméně ne, je to absolutně za mě špatně a Denisa by si trošičku asi už mohla opravdu jakoby vjet na tu roli. Žádná negativita a jede prostě čistě jenom svůj biznis. To je jenom takový můj skromný názor. Nicméně, dámy a pánové, já vám velmi děkuji za to, že jste tady zůstali. Samozřejmě, pokud se vám mé video líbilo, budu velmi moc rád, pokud mi tady zanecháte palec nahoru, komentář a odběrosáka, protože do konce roku bych opravdu chtěl si splnit se na těch 10 000 subs. Děkuju vám, napište mi ještě do těch komentářů, jaký názor na to máte vy, jestli třeba opravdu se ztotožňujete s tím, co já jsem říkal, budu na to čekat, budu vám tam samozřejmě odepisovat. Děkuju vám, mějte se krásně, zdraví a sabé a čus.